Tady točíme reportáž o odchodu ze školy. Tady je Sima, Tenda, Monča, Terka, Nácek, ale není vidět. Přibližuju, Nácek jde telefonovat, asi vážný hovor. A teďka bude moderovat Sima. Nazdar. Právě točíme na vlastní judo. Ne, na vlastní oči. Ano. Teď vidíte Michelku? Je to reportáž Simy a Míši. Ano. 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 Tendy. A taky Monče, musíme opomenout. Ano. A taky těch fakt dobrých kluků tady z Bčka. A jinak. Jako Kyle A jinak. Vyšli nový Pokémoni. Jo. A my si dá říct něco o hrách? Ne, zázvíme na vodu. A jinak jsme Blízký závěr? On mě zbije! A právě končí díl Simy a Míši. Čau. Čau. Ano. To bude